je tu ráno. Po bohaté snídaní a dlouhé noci, jelikož předchozí noc se užívalo, jsme vyrazili navštívit další českou vesnici Provensko. Vesnice se nachází v pohoří Almaš, jako vlastně všechny české vesnice v Rumunsku. Nadmořská výška je asi 750 metrů. Žije tu asi 70 obyvatel a jsou tu krásné panorama na celé okolí. Cestou jsme nabrali zbytek naší skupiny a vydali jsme se na cestu. Hned po několika kilometrů se nám otevřelo krásné údolí a mlha nad Dunajem. A my se vydali cestou jménem Valea Rakicej. Čím více jsme vstoupali, tak jsme byli obdarováni krásnými výhledy na místní přírodu. Proto jsme se taky několikrát museli zastavit, abychom si plně užili této nádhery. Natočím, ale ještě budeme, on přijde, Karel. Takže takhle to může být, to je perfektní. Do Rovenska jsme přijeli kolem poledne. Vesnice byla klidná a počasí bylo nádherné. Akorát to díští z hospody na dvere. Prý je to vonebo, to není, počkej, tam já se jedu dnes. Místní obyvatele pracovali na svých baráčkách a zahradách. Jeden opravoval plot, druhý opravoval střechu, třetí něco na zahrádce a takhle nějak život na Rovensku v jarním období probíhá. A místní zvědavě koukají se, co to přijelo za auto. Bylo tu takové ticho, že si nedovolím to rušit nějakou hudbou nebo komentářem, nýbrž vám to nechám k poslechu. Slyšeli jste tu přírodu, jak povídá? Po krátkém odpočinku jsme se vydali na prohlídku vesnice. Jak vpravo, tak vlevo,
vepředu nebo vzadu, všude samá krásná příroda. Cestou jsme potkali pána Pelnaře, který neváhal nás pozvat k němu domů a nabídnul nám taky jeho dobrou domácí kořalu. Ale ještě milejší na tom všem je, že nás sbigeráky tady v Provensku přivítal člověk, který také z Bigru pochází. Také se nám svěřil s jeho krátkým, ale krásným životním příběhem. Žádná svatba, žádný smlouvy, pak šla za mnou na zahrad. A jsme tady. A dům jste stavěli? To je všechno naše dílní. Normálně. Takže jste se nevzali? Jo. Měli jste svatbu? Jo, měli. No, ale no, říkám, že jste pod Bořechem. Pod Bořechem. Ale? Nebyly peníze. Bůh je stědek. No. Bez faráře. Jsem. My se bodali normálně na nádorní výboru, my se vzali normálně, nemůžu říct. Pak jsme se bodali u faráře, pana Kočánka, tu dobu, teď to, jednu dobu tady byl Mašek. Říkám, jak to změnili, ale vím, že... Před byl Kočánka a pak byl Mašek. No, takhle v nás to bylo. Ale škoda, Maška, to byl jen falář, jako... Nás kritizoval. Já jsem taky byl v kostelní radě 19 roku. Kostelní radě. Ale jsem byl rád, že nás kritizoval. Protože děti potřebují i drvátko, aby neaby dělali rozkoši. Ale dnešní doby, nepotoukají, dělají si souce. Ale mají úctu ke stáři. My jsme si ten, hele, 70. Porodila Matouše, celý den, tady nebyl beton, tady byl zem, tady byly 4 prkna, kulce a tady míchala Martu a nosila po 10 schodách nahoru, 2 kýble, sobotu. A v neděli v 11 hodinách, když se mělo jít do kostela, tak porodila syna. Dobrou si... ženu jste si vybral. Dobrou. Bůh dobrou. Měl. Kde máte děti? To si můžu, to co to? Oni pak tam byli 7 let, nechtěli tam bydlet, no tak šli doček. Tak kluci, tak my jsme ho museli ten starší, ten mladší, jako na barak, a ten starší zůstal na tamto barak. Jenomže úplně všech. Tak šel doček. To je pár věc. Dělal na vybání, já nevím, kolik vydělal. Ani mě to nezajímalo. Svatbu jsme jim udělali tou větší, už jsme udělali tady. Tady bylo 370 lidí tady. Jo, to je kořálky. Kořálka? No, sutra. Ahoj, Václav tady. Tam Schneider. Já jsem nějaký figerák, vy taky. Prosím. Ty jsi Brzánský Schneider. Já jsem Brzánský Schneider. No jasně. Kouký. Já jsme tam, prosím. Jo, určitě. Podívej se na to. Jak si jste jeden za... Já si pamatuju, že jsme také seděli, zpívali jsme si, já jsem chodil za Aničkou, přišli jsme sem, no tady bylo asi 10 dědů, zpívali jste si a já říkám, že se zbíknu a zahrali jste mě, zaspívali jste mě pígarskou písničku. Jsem šel já, ne, počkej. Mě cesta dlouhá, podmíhá ječek. Když jsem šel já od nemile, svítil měsíček, měsíček z městí svítíval, já jsem se spacíroval. Pošel jsem kousek dále, někdo zavolal, zavolal smutným hlasem, počkej na mě, zastav se. Je za tebou potěšení, něco ti nese. Nese ti smutný psaní, třikrát zapečetěný. Málo co s in ghostem psal, no buď se slzami.
tu, tu jsem se učil nějakým Krantou Vokáčem. To byla typická bíjerská, jinde se nespíval jenom na bíjerskou no, písničku. Ale já jsem si učil nějakým Vokáčem, že ta plyn neposvícejí, až to budeme odebět nahoru. Tak budete zpívat. Po vesnici fotolácku nahoru a budeme zpívat. Se zpívávalo po vesnici, jo, sešlo, jo. Neděle sešlo z hospody, tak se zpívávalo, ne že nějaký narušení klidu, že jo. Strana v téhle kasa šli zpívali a... Tak zvali. A jsi trošku po... Že jo. Vašku, kolik už je tě? Hodně. Od 60 už to nepočítám. Hodně víc než 60. Ty jsi s Marianou Lisajc? V lednu budu mít 60. Ty jsi s Marianou Lisajc? Jo, jo. V lednu budu mít 60. Já vím, že Mariana říkala, že je stáří s tebou. To je jiná. Věkově. Mariana je v Ústí. Dej si ještě jednu hubu živou. Do druhé nohy. To je naše ještě. Jenom, že už já mám dva panáče od Frantě tam. Do pantáta, on to není pantáta. No, ne, to je strejček. To je strejda Aničky, no. To není pantáta. Šumická písnička, víš? Pani mámo, i s pantátou, já vás prosím, dejte mi se ruce kušu, kterou nosím jenom na tu srdečku. Jestli vy mi nedáte, vy mi žalost uděláte, hrajte mi trupte mi, zahrajte mi marce. Já jenom, když byste chtěli, tak otevřeme kostel. Mám klíč. Jo, já jsem nebyla ještě. Ale zaplať pánbu, děkuji se, neříkám. Já nejsem farář. Já mohl být farářem, ano, ale nakonec jsem se rozhodl jinak a tak aspoň dělám tady tu práci, provádím. Buchaj vám žehná, my budeme na vás vzpomínat v modlitbě. Paní. Všechno dobrý, nemůžete André, Matějček. Existují. A je mi 73. Všechno dobrý, Matějček. Můžu potřebovat, ať tě s vámi se člověk. No ne, ale můžete jít tam. Já nemám kdy, prosím tě. Zavolej, nemáš u sebe zrovna. Má zadělaný na koláče. No, takhle. Babiška. Čtyři jste tam, no se sehnuli, teď je to dobrý. Děkujeme pane Pelnař a paní Pelnařová a zase někdy možná naschledanou. Na Rovensku jsme byli právě při pravoslavném velikonočním pondělí. A lidé si užívali zaslouženého volna a svátku. Krásné malebné domky se schovávaly za rozkvětajícím šeříkem. Ještě před odjezdem Václav sehnal klíče od kostela a navštívili jsme kostel zasvěcený k neposkvrněnému početí Panny Marie a byl vysvěcen na svatého Martina. Postaven byl v roku 1922. Amen. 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 Am
kterého si Ducha Svatého počal. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti našeho. Já to už nechám za to snímat. Tohle jsem se zranil vlevo a srdce mám, to je vpravo. To nemám za co stydět, ne? Navštívili jsme i vzdejší krásný hřbitov, odkud je vidět až do vesnice Svatá Helena. Dáš mě ten zepředu, ten záznam. Doufám, že si to natáčel a nefotil. Anička se musela vypotit v baráku, kde vypadá, ne? To. Když jsem šel já na rovenskou... OK, pojďte. Byl to krásný pojďte, den. Pojďte. Den, který nás fyzicky i duševně naplnil. Po kouzlení se vším, co jsme viděli, se vracíme zpět k autobusu. A už spousta z nás přemýšlí, že by se sem ještě někdy vrátila. Máme mezi námi i někoho, kdo z Rovenska pochází. Po krátkém rozloučení se svým příbuzenstvem nastupujeme všichni do autobusu a i když se nám nechce, tak rychle pryč z Rovenska, protože dneska ještě musíme navštívit českou vesnici Svatá Helena.